Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u krátké předmluvy k tomuto videu a ano, mluvím rychle. Z nějakého neznámého důvodu se mi v tomto videu zesílil mikrofon na 100% a proto zním jako robot. V postprodukci jsem se to pokusil co nejlépe vylepšit, ale i tak zním dost meh a za to se vám omlouvám, ale bohužel více už to nevylepším. Takže zkuste si i přesto Geek Talk užít. Tak, potom tady další komentář. Jak to bude s touto War arénou? No, na to se ptal Petr Nedbal a já absolutně nevím, na co naráží. Já myslím, že končí, nebo něco takového. Nebo... Já nevím. Nejsem... Ona byla snad v Early Accessu a teďka by měla být už jako to, ne, venku? Já nevím, já o Total War arénu vůbec jako hru nesledoval, protože mě ten koncept vůbec nezaujal. Protože, co se mi nelíbilo na Total War aréně. Pro lidi, kteří ví, co jsou to hry série Total War, tak to ví, že to je prostě tahová strategie, ve které můžete však svoji armádu ovládat v real-timeových bitvách, jo. Což je takový na ní hrozně zajímavý. Je to tahová hra, kde v té tahové části, že jo, spravujete tu svoji nějakou říši za nějakou tu frakci, kterou jste si vybrali. A stavíte města, rozšiřujete je, stavíte tam budovy, stavíte hrady, nebo podle toho, v jakým že, časovým období lidských dějin se to odehrává, tak prostě různý věci tam budujete, děláte si armády, děláte si agenty a snažíte se prostě porazit ty ostatní frakce kolem vás, buď ekonomicky, diplomaticky, nebo silou, když už jsme u toho Total Waru. Objevujete technologie, rozdáváte skilly těm svým jednotkám, že, v těch novějších dílech a tak dále. Ale potom, když prostě ty vaše jednotky vojenské se střetnou s nepřítelem, tak buď to můžete nechat odehrát na autoresolve podle toho, jak je silná vaše armáda nepřátelská, jak se to nějak propočíte a buď vyhrajete nebo prohrajete, a nebo to můžete hrát manuálně, že prostě ta hra se z té tahové části přepne do té realtimeové, kde prostě vy vedete ty svoje pluky těch jednotek proti těm nepřátelským a snažíte se porazit na tom bitevním poli. Takže jako dost dobrý, zajímavý koncept do dneška, že? Tak já jsem zjistil 27. teď, listopadu, novembra, bude další Close Alpha. Další Close Alpha, všechno. No to furt, všechno, co víme. Furt se to ještě vyvíjí právě, ještě to není ani jako open, takže jako beta řeknu, jo, bude to pořád Close Alpha. No, ano, Close Alpha. Takže ani každý se do toho nedostane dokonce. No, a tudíž prostě takhle funguje ten koncept Total Waru. Teďka oni před už pár lety, už se to několik let vyvíjí, je to v tom Early Accessu, udělali Total War arénu, což vlastně spočívá v tom, že vy máte vždycky bitevní pole, je to jenom ta real-timeová část, kde prostě je, myslím, 5 proti 5 hráčům a každý z těch 5 velitelů na jedné straně má svoje vybrané pluky, kterým prostě rozdává rozkazy a spolu s těma dalšíma 4 velitelama se snaží porazit tu protistranu těch dalších 5 hráčů. A každý ten hráč tam ovládá 3 pluky, který si prostě předvolí. A jak vyhrává ty bitvy, je to klasická hra typu prostě War Thunder, World of Tanks a prostě tyhle ty koncepty, že prostě za vyhraný bitvy dostáváte zkušenosti, prachy, za to si odemykáte svoje lepší vůdcovské schopnosti, vylepšujete si ty jednotky, kupujete si lepší pluky, jo, už na začátku tam začínáte vysloveně s nějakýma jenom sedlákama vyzbrojenýma, potom je můžete vylepšit, že jim teda už dáte aspoň kožený přilby, že jim třeba místo prostě nějakých palic dáte už konečně kopí, že třeba dostanou štíty do ruky. Prostě si je takhle jako vylepšujete statistiky, potom si nakupujete postupně lepší a lepší jednotky, že jo, a tak dále, prostě takovýhle základní koncept. Co se mi však na té Total War aréně nelíbilo, když jsem ji už před nějakým tím rokem, možná rokem a půl hrál, bylo to, že ta hra už opravdu s tou nějakou simulací chování těch jednotek a tím válčením vůbec už nemá nic společného. To je prostě tak strašně zjednodušený chování těch pluků, jejich morálka, to jak spolu bojujou, že prostě se mi to nelíbilo. Protože zase Total War hry byly do určitý míry simulátory těch bojů v těch bitvách. Že prostě, když se ty pluky prostě nějak střetly, tak se nějak jako trošku v rámci těch možností té hry věřili tomu, jak se tam prostě rubou, že by se to tak nějak mohlo dít i v reálu, že jo. Samozřejmě s omezeníma všema, který ta hra má. Ale jako vypadalo to pěkně. Tam generál poběz to jedno tak sám. No. Ale v té Total War aréně prostě jako ty jednotky se chovají prostě strašně zjednodušeně. Takže to se mi prostě na to nelíbilo a proto jsem tomu nějak moc času nedal a nehrál více. Takže jinak jako jak to s tou hrou dál bude, nemám šajnu, Radek říká, že teďka je to pořád Close Alpha, takže well, nevím. Tak, můžeme jít dalšímu do komentáři. Tak, tady téma výpadku Google služeb, to znamená i YouTube služeb, prostě veškerých služeb Google tady v České republice, ve střední Evropě jako takový. Konektivity Google, řekněme. Ano, a poskytlo to, částečně Spojené státy americké to postihlo východní pobřeží, co jsem se díval.
Takže... Ale nejvíc Českou a Slovenskou republikou. No, no, no. Aspoň podle hitmapy, co, no, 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 co měli na Google. Ale částečně Německo, Rakousko, jako ono to no, nebylo. No, částečně, ale jako no. Plně červený to bylo jenom u nás. No, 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 tady to bylo nejvíc, no. Tak, prostě tady byl na to komentář. Jednak na ten výpadek Google. A tady potom ještě komentář, tomu zahráli jste si dinosaura, že jo, tady k tomu on postl obrázek, že jo, když, je tady tohle, tady, to dal, tak. Dobrý, takže to jsme viděli, no a já jsem tady právě odepisoval hnedka, když ten komentář dal, že ani nevím, že nějaký výpadek byl, protože já jsem v tu dobu renderoval, editoval a následně renderoval video, takže jsem to vůbec nepostřehl, jo. Že jsem to v tu chvíli pracoval, takže on tady potom samozřejmě naházel link, já jsem mu na to komentoval, že hej, jako dobrý, já, ano, média jsou toho plná, takže to nemusel posílat, jako že ta informace se skutečně nedala přehlédnout, jo. Takže jo, výpadek Google služeb, my třeba den na to, jsme ve škole řešili v předmětu digitální marketing hnedka, jaký všechny ty důsledky vlastně mělo pro českou ekonomiku a pro lidi. A jako docela ty dopady jsou samozřejmě velký, že jo. Protože to je pro právě přesně vidět, jakože ono stačí, ani nemusí vypadnout elektrický proud, dodávky právě vody, jo, plynu. Ono stačí, když vypadne ten internet a ono to samo o sobě jako dneska lidem jako zabrání dělat spoustu věcí, na které jsou zvyklí a samozřejmě, když jsem sledoval média a ty komentáře pod nimi lidí, tak tam padly takový ty nejčastější vtipy, jakože například po dlouhé době jsem šel se do obýváku a potkal jsem svoji ženu. Zjistil jsem, že je to velice příjemná dáma. Jo, a takový ty podobný, že jo. Jako co lidi dělali, když najednou dvě hodiny a víc neměli internet, jo. Takže taková ta klasika, ale co tady k tomu tématu asi říci, je to, že prostě když takhle vypadne internet, tak lidi jsou docela ztracení. A tady právě Radek ještě před Geektalkem právě předestřel takový téma, který jsme se k tomu mohli pobavit. A to je vlastně, co by lidi dělali, kdyby jim nešel internet třeba delší dobu. Jo no. Jo, teďka jo, si to, to je ta věc, co jsem chtěl. Ano, to je ta věc, kterou si chtěl, já jsem si na to vzpomněl za tebe. Takže nastíníme si nějakou situaci, že třeba měsíc, nebo nevíte jak nadlouho, potažmo by vám najednou nešel internet. Ale jakože vůbec. Jakože vůbec. Ani u vás, ani u sousedů, ani v České republice, ani v nejbližším okolí kolem, ani v telefonech, nikde. No. Sítě fungují pořád, telefoní, takže můžete volat a podobné věci. Na VAP už se nikdo nepřipojí, protože tyto služby neexistují už. Ale prostě normálně tak, jak si žijete, ale kompletně bez konektivity s okolním světem. Sítě stále fungují, lokální, že jo, ale dál už nejdou. Mm-hmm. Takže právě téma, který můžete tady teďka komentovat v komentářové sekci, co byste dělali, řekněme, ten měsíc bez internetu, jo? My teďka s Radkem můžeme právě říct, co my jsme dělali my a jak by to asi ovlivnilo náš život, že jo? Takže Radku, kdyby jsi byl měsíc bez internetu, co si myslíš, že by si začal dělat jiného, když bys neměl k dispozici internet po dobu měsíce? No, tak vzhledem k tomu, že aktuálně až na některé výjimky, vlastně všechno, co já dělám, se vztahuje k internetu, ať už aktivním používáním, anebo pasivně, že to jakoby z toho beru informace, nebo sdílím informace skrze internet, tak vlastně celý život, tak jak ho žiju dneska, by vlastně nemohl fungovat. Respektive to, co já v něm dělám, by nebylo možné. Což znamená, že já vlastně bych nějaký fyzický hry pro počítač mám, OK, ale za jedno jsou starý, za druhý jsem je všechny dohrál xkrát, takže nemám jako nějak v plánu je hrát znova. Takže jediná možnost pro mě by byla prostě najít si cokoliv jinýho, co se vlastně nevztahuje k počítači, takže buď, samozřejmě, ježdění s autem, ale to po nějaký době se stane být zábavný. Takže Radek bez internetu by se prostě sebral a šel jezdit s autem, jako si říct, nebo... To je jedna z mých zájmových činností, řízení motorového vozidla, jo. Jasně. Ale jako, kdybych nevěděl, jak dlouho výpadek potrvá, no.
tak bych to asi okamžitě neřešil. Kdybych věděl, že potrvá ten měsíc, tak bych si řekl prostě, OK, teď měsíc mám nový život. A po měsíci se uvidí, jestli v něm budu pokračovat, nebo jestli se vrátím tam, kde jsem byl předtím. A to rozhodne mé já za měsíc. Takže já bych prostě, já bych v podstatě ten měsíc nezapnul počítač. Jo? A to je něco, co jakoby reálně si teď nedokážu představit, protože já počítač používám už víc než 23, 4 skoro let prakticky denně. Těch prvních, řekněme, 8 let jsem to nepoužíval denně, řekněme týdně jednou, dvakrát, ale prostě od doby, co jsem začal chodit na základní školu někdy do třetí třídy, tak od té doby já počítač používám ať už ve škole nebo doma denně. Jo. A dneska můžem mluvit o počítačích i jako o telefonech, že jo? Protože to jsou taky počítače, který v nedávné době ještě nebyly ani stolní počítače takhle výkonný, jako jsou dneska telefony. Jo, takže prostě bez počítačů, nebo bez mojeho připojení na počítače, já bych vedl absolutně jiný život, který já ani nevím, jak by vypadal. Tak Radku, tak já ti dám nějaký třeba nápady, tak já nevím, třeba začal bys si třeba dělat nějakou turistiku, že bys si začal chodit po památkách, po nějakých krásách České republiky začal obrážet, nebo... Hele... Po památkách bych ani nezděl. Možná určitě bych měl nějaký místa, kam bych se chtěl podívat. Zájmový. Asi bych nejezdil prostě po České republice po památkách, ale spíš někam do zahraničí. Jasně, takže bych začal řekněme cestovat teda nějakým způsobem a no. Podíval se třeba někam. Taky to backpacking. Baťuškařina. Baťuškařina, ano. Baťuškařina. Po světě. To by bylo zajímavé. Já jsem si teďka napadlo, že třeba by si konečně zajel se podívat do Japonska, jo? Ale teďka by úplně napadlo Japonsko bez internetu, ty blďo, to by bylo, co se začalo dít. Protože jelikož by jakoby neexistoval internet na měsíc, ty blďo. Tak ale... jako v Japonsku to, jako dopad by to mělo brutální, že jo? Ale no. Asi ne takové, jaký si třeba představujem. Aha, jo, protože aha. Třeba všechny obchody a tohle z toho, mají nějaký internetový připojení a tohle z toho všechno, mají nějaký konektivity a nějakým způsobem funguje třeba i práce, že jo, lidi, co dělají mangu, anime, tak nějakým způsobem pracují taky přes internet, že jo, ale není to nezbytně nutný pracovat skrz internet. Ono, ale jestli to ještě řekneme na rovinu, odbočíme, jo, ono, kdyby měsíc nefungoval na světě internet a teda lidi nevěděli, jak dlouho fungovat nebude, tak je docela možný, že by se to na světě začalo docela dostrubat, jo, protože ono by selhalo úplně všechno. Jako internetem je řízená distribuce elektřiny. Internetem jsou komunikace ze satelity. Jo, prostě voda, vodárny, čističky, to všechno prostě funguje v rámci sítě. Továrny, jo, teďka jsou prostě továrny plně digitalizovaný, všechno to prostě funguje a zase se to synchronizuje se serverama přes internet. A ono jako nějaký ty lokální služby by třeba mohly fungovat, ale stejně se to vždycky s něčím synchronizuje a ty servery jsou někde jinde. A teďka to, kdyby to prostě dálkově nemohlo komunikovat, by to prostě přestalo fungovat tady prakticky všechno, jo. Ale jako teďka, jenom abyste právě pochopili, my se tu nechceme bavit o nějakým takovýmhle černým scénáři, který by dost pravděpodobně nastal. Jo, letadla by mohla přestat jako prostě reálně lítat, jo, protože taky oni spousta těch jejich systémů, na ta GPSka taky jako funguje přes ty satelity a musí se to nějakým způsobem synchronizovat s těma serverama, jo, časy a podobně, takže prostě tam, ono by to ovlivnilo úplně všechno, co dneska známe, jo, protože jako výpadek jako celých serverů internetových na takovou dobu by byl jednak částečně nemyslitelný, ale opravdu by to rozbilo tu společnost, prakticky nemožné, jo. Jaký známe, no. No, prakticky jo, ale vidíte, že jako lokálně někde se to stát může, docela ba pohodu. No ale to je jenom částečně a některé služby, že jo, ne globální internet. Globální internet můžou zakázat vlády. No, jo. Jasně no. To je tak jediný, co můžou. Jeden velký firewall, jako například má Čína, tam má hodně velký firewall. Nebo Severní Korea. No. Tam je jediný připojení. No, jasně no. Ale ne, ale tak teďka právě, nechci říkat, že jste se bavili o nějakých takových černých scénářích, ale prostě jak by se změnil váš všední život, teda kdyby jenom nešel internet a tak nějak všechno fungovalo jinak, jak by mělo, že jo.
i pro ostatní lidi. Tak Radku, a já jsem začal s tím japonském, protože možná některý diváci zase neví, Radek jako poměrně pokukuje po Japonsku, jako po takové zemi zaslíbené, má rád poměrně jich otaku. Dneska jsem zkouknul asi 3 hodiny videí v japonštině na YouTube. Takže jo, Radku sen je někdy se do Japonska podívat, takže proto jsem to tak nějak předestřel. Ideálně tam i zůstat, pokud by to bylo možný. Jo, dobře. To by byly pak zajímavý ty geek talky, protože ty bys mi volal teď pro tebe v pátek, řekněme v 5 večer, a já bych ti to zvednul v sobotu v 7 ráno. Jo, no, a měli bys na tom že jo, pozadí dvě data. Jo, no. To by bylo dobré. No, ale dobře, takže Radku, nějaký to cestování si řekl, že by si možná začal teda provádět, nějaká ta jízda autem možná? Jak jsem říkal, zajímavý místa, pro mě zajímavý, nevyloženě jako nějaký památky, dobře. Ale prostě... a jestli chceš říct, tak co je pro tebe třeba zajímavý místo? Třeba CERN, konkrétně. Okej. Já nevím, teď jako v Evropě je ještě něco... V Evropě toho moc není, ale pro mě... V Evropě je prd, vidíš. V Evropě je prd, no, to není akorát nějaký jako, řekněme, OK internet a OK lidi, ale moc tady toho jinak není. No dobře, takže co jinak, třeba začal by si víc číst, myslíš, že by si otevřel nějakou knihu, či nějaký časopis? Samozřejmě, knihy mám 10-15 nepřečtených knížek, ke kterým se chci dostat vlastně. To bych si mohl vzít, protože brzo začnu jezdit do práce MHD, takže budu mít čas na čtení. Okay. Takže jo, rady bude pracovat opět, hej. Ano, ale o tom se pobavím až na dalším Geek Talku, tady ano. Už myslím stačilo tady k tomu tématu. Takže rozhodně, tak... víc číst, pohybovat se tak nějak jako po celém světě, koukat se na zajímavé lokace, potkávat nějaký zajímavý lidi, ne moc, ale některý. Jasně. Takže asi tak. A ještě se tě tam nějaký třeba sporty, že by si třeba chtěl začít dělat nějaký jakýkoliv sport? Vyloženě sport. A teďka nemyslím nutně jenom sporty jako fyzické, jo, jakýkoliv. Tak e-sport asi odpadá, když nejde internet, jo? Ale tak jako víš, na lokální sítě no, by to teďka úplně vidím, jak by byl ten měsíční výpadek internetu, jak by hnedka v nějakých halách prostě začali prodávat vstupy, že tam prostě se skládají těch 1000 počítačů a hej, pojďte si zahrát, sice není internet, ale máme lanku. Jo, no. To by docela oživilo tohle tu věc a asi hodně hry, které už dneska podporu lanu nemají, by tím trpěli. Tyjo, to je jedno. Můžeš mít lokální servis, že jo, třeba League of Legends má lokální servis. Asi by to šlo udělat, ale jestli by se to stihlo do toho měsíce udělat pro ty hry, ale tak dobrý. Ale dobře, no, ale jako kromě jako nějakých teda sportů, řekněme, fyzických, ještě nějakých jiných, třeba nevím, třeba by se začal hrát šachy, nebo já nevím. No jako, to je první věc, co mě napadla teda, jo. Ale asi bych to nehrál nějak extenzivně, jako rád bych si zahrál s někým, kdo to umí a třeba se jako něco dál naučil. Jo, to se ale teďka dostáváme... asi bych to nehrál jako pořád. Jasně, to se teďka dostáváme k tomu, že takovýhle měsíc bez internetu by se dal zaplnit i právě nějakýma těma stolníma hrama na způsob taky Dungeons and Dragons, jak jsme se nedávno bavili, že jo, to by taky jako mnoho lidí mohlo takhle plnit svůj volný čas, který by najednou měli díky tomu, že by neměli přístup k internetu. Tak nemůžeš už si hrát na hrdiny na internetu, tak se vrátíš tam, kde jsi s tím začal, že jo? No jasně, tak kde to začalo, no, než se ty hry začaly převádět do počítačových systému, jo. Formy, no. No. Takže dobrý, Radku, ještě něco takhle, co tě napadne k tomu, jak by se změnil tvůj život bez internetu? No myslím, že bych byl víc příjemnější k lidem, protože ve svém aktuálním životě moc lidí nepotkávám. Možná bys byl ještě na ně ale ošklivější, kdyby si poznal lidi najednou. Jako je to možný, jo. No, tak no. Dobře. Já říkám, to by rozhodlo mé budoucí já. To by rozhodlo tvoje budoucí já. Dobře, tak já teda přejdu k sobě, jak by ten měsíc ovlivnil můj život, tak jako zase, kdybych nevěděl, že to bude, řekněme, trvat měsíc, no tak jako práce na kanálu by tak nějak asi ustala, když bych teda nevěděl, jestli vůbec někdy jako ty videa tady na YouTube ještě budu moc dávat, že jo, tak jako ono jich je v zásobě asi 15 teďka ještě. Tak to bych najednou... Mě otázka, který nový videa by si byl schopný dělat, že jo? No, tak mohl bych dělat spoustu věcí offline, že jo? No, jako to zase, jako já mám dost offline sérií naštěstí a hlavně her, který chci točit a jsou offlineový. Jasně, jo. Takže to jako to zase mě by asi tak jako nepotkalo.
Ale asi bych si toho nechal, protože vel, jako kdybych nevěděl, že internet asi někdy bude fungovat, jako jo, prostě řekněme taková nestandardní situace, ale jo, berme to tak, tak bych měl víc času asi na školní přípravu. No, ale potom bych svůj volný čas asi strávil tím, že bych si tu v mnoha věcech, ať už v pokoji nebo ve svém životě, udělal jaksi pořádek. Což vždycky člověk tak nějak odkládá, že ví, že něco by se dalo udělat líp a optimálněji, a já jsem jeden z těch lidí, který jako se snaží vždycky mít všechno tip-top, jak se říká, dokonale, a jako tak trošku zžírá vždycky jen ta představa, že to není, byť mu to aktuálně nějak nevadí. Takže by se určitě... Ti posílal ty pohledy, pohlednice z Japonska. Ano, to bylo super, no. No, je dobře, ale takže nějaký věci by jsem si tu zařídil, předělal, upravil, nějaký věci v domácnosti bych tu udělal, změnil, to jsem taky už jako plánoval, že vár věcí tady převrtám, předělám a tak. Takže jako to jsou takový nějaký věci, na který by najednou byl ten čas a nebyly by už výmluvy k tomu to nedělat úplně. Vlastně za měsíc já bych postavil garáž. Vidíš, to jsou nějaký nápady, co se vynořujou, jo, když člověk jako přemýšlí, co by mohl vlastně udělat. Ne, protože u rodičů je velký barák a když se tam sedem všichni, tak tam stojí prostě 4 auta na trávě, jo. Takže tam je potřeba větší garáž. Jasně, no vidíš to, no. Tak garáž, no. Tak, ještě co bych já začal dělat. No, asi bych začal víc sportovat, protože tady jako v poslední roky moje práce, jako ne, že bych neměl docela fyzický zápřah, když ty počítače potom rozvážím a přenáším, ale přece jenom jako toho pohybu nemám úplně tolik, kolik bych měl mít, takže jako nějaká ta turistika, sportování, to bych asi zase nějak oživil. Určitě. Mohli baťuškařit spolu. Hele, určitě bych začal zase dělat airsoft, pořádně. I když teďka, kdyby to vypadlo teď, v zimě. A jak by se dohadovaly akce? No, jednoduše. To by se, říkám, mobily by fungovaly, SMSky taky, tak by se to obvolalo a ty kontakty jako zase já mám, jako jo, to zase jako ty lidi, to by se dalo nějak, jako ano, bylo by to komplikovanější mnohonásobně, ale dalo by se něco uspořádat, jo. Takže airsoft bych sem si zahrál, sice v tu zimu to není úplně oňo. Ono to těm ani kvérům moc jako nesvědčí ty zimy, ale... Tak jsou indory nějaký, že jo? No, je to takový mehe, mám radši jako velký oblasti, kde se můžeš různě obcházet a jít dozad a prostě nějaký víc taktika. Velký indory. Velký indory, no, tak Milovice. Tady i na Vápence v Praze často, byl jsem tam asi tak 8krát. Hrál soft, ale tam je to takový malý. Hlavně tam furt chodí nějaký tyhle děti s kočárkama a lidi venčit psy. To je... Tam u stromu, ty jo. No, ano. U stromu banda maskovaných. Ano, ale ujáků, ano, to jsou přesně... Kolem něj matka s kočárky. To jsou přesně ty situace, kdy prostě tam je třeba dlouhá, že jo, taková cestička, úzká betonová, kde prostě chodí ty ženský s těma pejskama nebo kočárkama. A teďka prostě tam to lítají ty kule z jedné strany na druhou, jo. A teďka prostě vždycky vidíš, jak oni tam jdou a teďka... Civil! Tak zastaví se všude palba, všichni čekají, jaká jsou těch stromů, že jo? A teďka tam prostě vidíš ty chlápky i namaskovaný ksichty, prostě Bundeswehr uniformy, jo, český uniformy, americký uniformy. Jak tam prostě stojí, takhle mají opřený ty kvery a jaká míří a jaká mezi nima jde ta paní s tím kočárkem a tak jako se rozlíží na ty strany úplně vyděšeně, jo. Jako já jsem tam byl několikrát, kdy tam přijel policejní vůz, protože tam určitě někdo zavolal policajty. No, a ty policajti vždycky přijeli. Tak jako koukli, rozlít se. Pokrčili rameny a zase jeli, jo, prostě ty policajti jako a potom několikrát tam se snažili i nějak zavřít, ale jako byli docela rozumní většinou ty policajti, no, jakože odjeli potom, nechali nás tam hrát, takže jako to bylo to docela v klidu, no, ale jo, takže to je airsoft, ten bych začal rozhodně dělat, když už jsme u těch sportů, protože airsoft je docela dost fyzicky náročný, teda pokud vždycky všude nedojedete jenom autem, nelehnete si do nějakého baráku, nerozložíte dvojnožku a čekáte, což jako opravdu... Někteří lidi takhle hrajou soft, ano, a nebo že tam jenom přijedou, sednou si kolem táboráčku a kecají o zbraních a vojenské technice, což jako taky mnoho lidí spíš dělá ten reenacting, než na airsoft reálně takhle, protože jsou najednou mezi lidma, kteří mají podobný zájem, tak se kecá, že jo, to jo, ale... Mě vždycky bavilo i to hraní teda, nejenom to jako sjet se takhle s lidmi s podobným zájmem a kecat, to už je možným. A zkoušet kvéry, ano, kdo dá dostřelí, to je, to mi to střílí o 2 metry dál než tobě, vole, mám ho většího,
No, dobrý, nic. Ale takže sporty, to bych tady asi začal vlastně trošku víc běhat, chodit, protože já tu mám naštěstí kousek Vltavu, takže jako tady jsou docela jako ty nějaký procházky. Běhat to, po Vltavě, jo. Běhat po Vltavě, no. To asi úplně a plavat ne. Plavat v lese. Plavat v lese, ne, a tak jako kolem tady chodit, že jo, tady to docela jde. Tady v tom Bráníku a jo. Podolí a tak dále. A tam dál, potom dál. Dál. A takže jako co se týká mě a turistiky, tak mě úplně jako nebaví taky chodit po památkách, mě to úplně jako nikdy nelákalo. Hlavně to si vždycky vzpomínám, to už jsem na GeekTalku 100% říkal, ale s mým americkým strejdou, který prožil většinu života ve Spojených státech, jsem jednou s ním jel na návštěvu nějakého hradu s jeho manželkou, že jo, mojí tetou. A prostě, že jo, tak se řeklo, tak uděláme si výlet tady na hrad, že jo, tady náš Mario, Američan velký, se podívá taky na nějakou českou památku. On taky úplně to nesnáší, nebaví ho to, trošku je přítěle jako správný Američan, že jo, tak jsme tam prostě dojeli na to parkoviště, kde jsme začali šklapat do toho kopce, protože hrát samozřejmě na kopci, že jo. No a taky jsme byli v té první polovině, jsem se strejdy zeptal, tak jako jak se mu líbí tady jako český způsob jako rekreace, jo, turistika. On se na mě jen tak podíval a řekl fucking hill. A to bylo všechno, co jsem od něj slyšel, asi na další dvě hodiny, jo, ten byl úplně toho nejvíc nasranej, nebavilo ho to a ještě musel šlapat do kopce, což absolutně yeah. Nechápal, jo. Prostě neříká, já ty Čechy nechápu, proč tam nahoru nevede cesta, teď tam by se dalo dojet autem, když už. Když jsme došli nahoru a tam nebylo občerstvení, on úplně, tady není občerstvení, co, kde to jsme, to má být, jo. A to takový, no jestli chceš občerstvení, tak zase musíš jít dolů a on se úplně tak podíval, jak je ten vražený pohled. No to si děláte srandu ze mě. A, takže jo, to byla sranda, no. A to mi právě připomínalo, když jsme v mém raním mládí ano. Chodili právě takhle s rodinou na nějaký hrady, na výlety jsme jezdili. Aha. To je vždycky prostě v baťuškách vodu sebou, prostě litry vody sebou. No. Protože tam nikdy nic nebylo na těch hradech. A dneska už je to lepší. No, po těch 10 let řekněme se to hodně jako posunulo k té komerční stránce, že teďka už to občerstvení na každém rohu. Řekněme ale spíš za 20. No, no, dobře, já jsem tam chodil. Jasně, pro tebe to konce za 20. No ale já třeba taky vím, že já jsem v některých těch hradech a jiných českých památkách už byl za život vícekrát, že jo. Jo, že už jsem tam byl vícekrát a asi právě třeba pamatuju, že když jsem tam byl jako malej, tak tam nic takového nebylo, jako jo. Že třeba jako v tom centru, kam jezdili ty autobusy, jo, nějaký to třeba hlavní parkoviště, že jo, tak tam třeba nějaký bylo. Ale přímo tam nahoře ne, to už bylo prostě jako nějaká ta turistická nebo historická věc, jo, a teďka už jsou tanky všude, už jako se neřeší, že už se to otevřelo. Tak, ale na druhou stranu, oni ty památky jsou tak blbě financovaný, že oni si nějak musí vydělávat, jo, takže tyhle ty věci jsou výděleční pro ty turisty, takže jako, jo, dá se to zase chápat, jako na jednu stranu úplně, jo, ale tak teda nějaký souvenir shop už nestačí dneska. No, tam už dneska je všechno, no. No, ale teďka, o co jde, takže jako mě právě taky tahle ta turistika za památkama jako úplně neláká, třeba jak jsem zase mluvil na tom live streamu, na tom předstreamu, z jehož záznam teda vyjde, tak tam jsem mluvil o tom, že ale s dědou jsem už několikrát byl objíždět česká opevnění budovaná před druhou světovou válkou, dělostřelecké tvrze, bunkry, ty podzemní oblasti, no prostory, ne oblasti, takže to jsem už několikrát byl, jo, takže to mi docela i zajímalo, že jo, protože ta vojenská technika, jak to bylo po technické stránce řešený, že jo, ty bunkry, ať už ty samotné zbraně, nebo jak tam byla řešená kanalizace, jak tam bylo řešeno zásobování, jak to bylo prostě chráněné proti všemu možnému, že jo, ty bunkry, jo, třeba i proti chemickým zbraním ty bunkry částečně byly jako proti tehdejším chemickým zbraním pochopitelně chráněný, jak tam byly, jak to bylo prostě klimatizováno, taky, že jo, ty děla, když byly v těch dělostřeleckých srubech nebo jenom kulomety, jak byly chlazený, že jo, protože chladit ty velký děla, aby mohli neustále střílet, jak tam prostě bylo vodní chlazení na nich, jo. Teďka tu vodu odněkud museli čerpat, někde ji museli chladit, jo, to všechno v bojových podmínkách, a teďka k tomu byl potřeba elektřina, jak tam měli řešený generátory, kde skladovali, že jo, pro to palivo, jak dlouho se tam mohlo skladovat to palivo, že jo, protože ono se mu s časem jako mění vlastnosti, že jo, takže taky nemůžete mít půl roku starý prostě benzín někde úplně v nějakých podmínkách, že jo, takže prostě jak se tohle to všechno prostě tam řešilo, jako jo, to jsou zajímavé věci, tyhle ty technické záležitosti mě bavěj, ale jakože bych právě jak jezdil po nějakých památkách, to úplně jako mehe. Ale jako nějaká ta turistika, jistě jenom kvůli tomu, aby člověk se trošku hýbal, to mě baví. Nebo cyklistika, jo, takže to bych rozhodně začal dělat víc. No a potom právě, jak jsme se bavili s Radkem, tak já bych určitě si taky otevřel nějaký knihy, které tu mám. A mám jich tu stále dost, některý by jsem si přečetl možná i znovu. No ale pochopitelně bych si přečetl až po těch asi 15 knihách, které musím přečíst teďka ke zkouškám.
což je méně zábavné, což mi připomíná, že stále těch je 15, už pořád půl rok, pořád jsem se na to nepodíval. No, teďka budu muset velice rychle napravit brzo. No ale nicméně, určitě nějaká ta četba, ale potom i právě nějaký rozhodně ty stolní hry, nějaký ty právě hry na základech D&D. Člověče taky... nezlob se, třeba. Ano, člověče nezlob se, nebo si zahrát jenom dámu, jej. No. Takže... Já radši šachy než dámu ty. No tak jako ono, dáma je taková jednodušší ve své podstatě a dá se odehrát za kratší času víc her, takže jako tam si člověk může taky zase jako nějak trošku víc prozkoušet nějaký ty věci. No se říká, že dáma je taková hra k rozcvičení přes čachama, že jo? Takže tam prostě člověk pochytí některé ty věci, jakoby jak si přepnout ten mozek, aby jakoby fungoval správně v rámci těch tahů a toho předvídání. A když si člověk prostě odehraje, řeknu za jeden večer 10 her dámy, tak potom prostě hru šachů zahraje jakoby lépe nebo minimálně rychleji. Jo, že prostě nepřemýšlí tak dlouho nad věcma, který řekněme jsou zbytečný přemýšlet a nějak si tak nasměruje tu mysl, že jo. Takže jako to je jako možný, že jo, zahrát tyhle ty stolní hry, jo, ruletu. To je vždycky právě my na chatě v Beskydech, my tam máme takovou obrovskou krabici, ve které je 100 her stolních. To se dalo, že jo, ještě za komůšu koupit. Jo, to mám myslím taky. No, to bylo tady hrozně oblíbený, to jste si prostě koupili tehdy, že jo, to asi snad tam, to byla cenovka 15 kč, že jo, což tedy byly úplně jiný peníze, možná víc, asi bych kecal, jsem si jistý. Ale prostě to jste si koupili jako jednu sadu her a tam je fakt 100 her, tam je i ruleta. Tam je tahání slámek, jo? Nebo že takových těch tyčinek, že se snažíte tahat tak, aniž by se to rozpadlo. Je tam, jsou tam rozhodně karty, všechny typy karet, pro všechny karetní hry. Je tam ta ruleta, jsou tam, co tam ještě je, ty tyčinky, domino, kostky. Jo, že hrajete i kostky, je tam normálně k tomu i taková ta plechovečka, ve který to jako tím házíte. No. Co ještě tam jsou nějaký další tam věci. Tam byly hrací plochy, že jo? Ještě no, hrací plochy. Věci tam šachy, právě dáma, člověče nezlob se v několika verzích, že jo? Různý ty layouty, tohle jak to může být pro různý počet hráčů. Potom několik dalších prostě těch známých prostě stolních her. A ještě ty, ještě ale něco tam bylo. A to už se nespomínám, ty už jsem to dlouho neotevřel tu krabici, takže jo, to je taky docela dobrá věc na dlouhé večery na chatě potom. Jo. No, takže jo, spousta věcí by se dala dělat jinak a bylo by to rozhodně zajímavé, právě jako člověk předestřel, jak by se ten život člověku změnil a možná by se mu zalíbil více, než třeba právě člověk by najednou objevilo, co všechno přichází a co všechno by mohl dělat jinak, takže takhle jako, když by člověk byl nějakou dobu bez internetu, tak rozhodně by se asi změnil a začal by dělat věci jinak. Takže dejte v komentářové sekci vědět, co byste začali dělat vy. Kdybyste byli vám neznámou dobu bez internetu, kdybyste nevěděli, kdy zase bude, nebo jestli bude nějaká taková teoretická, hypotetická situace. My si ty vaše komentáře a rádi příště pročteme. Tak, ale teďka už můžeme k dalšímu dotazu. Od Total War. Ano. Tak. On tady se dotaz teda... Dotaz na tebe. Jestli mám někdy časem plánu rozehrát Skyrim... Nebo Assassin's Creed série. No, Skyrim na seznamu svých her k točení se přiznám, že nemám. Já tam mám teda jakoby... No, některé tituly, řekněme, nejsou starší než Skyrim, možná jsou víceméně ze stejného i roku. Ale teda zrovna ve Skyrimu jako... Takhle, já na tom seznamu mám prostě nějaký hry, které už jako třeba nejsou v dnešním mladším hráčům tolik známý a přitom rozhodně stojí za zahrátí, jo. Že v nich jsou třeba některé věci řešené mnohem lépe než v těch novějších hrách, no. A právě proto já se na ty hry třeba snažím upozornit, že jako je, jsou dobrý zahrání, navíc dneska je seženete třeba velice levně na Steamu, že jo, za 5 Eček třeba, někdy jsou slevy i za Ečko, jedno. No, že prostě jsou to třeba hry, u kterých třeba můžete strávit fakt stovky hodin hraní a stále se bavíte a stále prostě tam objevujete něco nového. Takže tak, a jinak Skyrim jako jedna z těch jako známějších her, přece jenom ty Elder Scrolls hry, takže tu tam třeba nemám, já tam mám třeba Morrowind. A Elder Scrolls Arenu. Což byla taky, jako to tam mám třeba jen kvůli tomu, abych ukázal, jakože i v minulosti byly hry, které třeba když vyšly, tak byly tak zabagovaný, že ani nešli dohrát. Jako, že to, že... A takový Ishar tam nemáš? Já si myslím, že tam taky. Já tam myslím, mám ty všechny ty starší, no, jakože ne, který z toho se podívám. Ale jako by z těch nejnovějších tam mám Morrowind, Oblivion už tam nemám a Skyrim taky ne teda. Jo, protože to mi jako přišlo, že jakoby
ještě nejsou tak staré hry, abych měl důvod jakoby na ně upozorňovat a říkat, tady dřív bylo tohle a proto to bylo zajímavý a třeba si to zahrajte a bude se vám to taky líbit, jo. Tak Skyrim vyšel jenom před 262 týdny. To je nic, no. Jo, to já si ještě pamatuju, to bylo na Gimplu, ty vyšel Skyrim a všichni to tam tehdy pařili. No. A to já si prostě pamatuju tehdy ještě na tehdejších notebookách, který byl ještě o poznání méně výkonné než dneska. Oni to tam prostě třeba hráli na minimální detaily a na minimální dohled. Takže když tam byli lukostřelci, tak na ně prostě lítali šípy z mlhy. Podnikat. Já jsem prostě pozoroval, jak oni tam prostě zmateně pobíhali a teďka oni prostě nevěděli, kde jsou ty nepřátelé. Oni vždycky jenom viděli ten šíp, jak letí od někud, tak běželi tím směrem. Běželi a najednou doběhli a před nima věž. A podívali se nahoru a tak nahoru. Oni se podívali nahoru a tam už se byla mlha. Oni neviděli ani na vrcholek té věže. A oni, sakra, tady je nějaká tvrz a oni nás střílí z té tvrze. A teďka začali běhat kolem a začali hledat vchod. No prostě hrát Skyrim na minimální dohled. Trošku jiný zážitek z té hry, jako jo. Jo, no, to je jako prostě běhat v mlze, doslova. Jo, no a teďka prostě taky, jo. On tam prostě třeba nějaký ten hráč, můj spolužák hrál, měl nějakou tu palici, hrál tam za nějakého toho orka. Teďka tam prostě přišel k nějakému týpkovi zezadu. Já jsem to poznal, on to byl mák, tak mě úplně přišel a jsem dal ho tou sekerou a teďka jako tam jako spolužákům ukázal, hej, to dobrý, to jsem ho sundal, co? A najednou přímo prostě s tím mlhy proti němu prostě přiletěl fireball a sundal ho. Protože prostě tam vešel do nějakého toho chrámu, kde by ty mágové, že jo? No jasně, jo. Takže prostě on jenom, to jsem to ale frajera, no již, bum. To prostě odmrštilo. Takže jako jo. Hrát to byla se sranda Skyrim v té době, takže jako Skyrim možná někdy bych natočil na to nějaký playthrough, možná něco takovýho, jo, proč ne, ale teďka v tuhle tu chvíli mají přednost jiné hry a to je třeba i ten Assassin's Creed, první díly, počátky té série. Jakoby Assassin's Creed 1, co vlastně přinesl, v čem ta hra byla trošku revoluční a v čem byla originální, jo, to tu sérii nějak zavedlo. Tu na tom seznamu mám a rozhodně má právě potom kvůli těmhle těm věcem přednost před takým Skyrimem. Takže jo, jako určitě někdy z toho nějaký videa budou, ale spíš až za déle. A Skyrim je taky na tom seznamu trošku jako níže, to znamená, že trošku bude trvat díl, než se k tomu dostanu, protože tam spousta jiných starších, z mého pohledu, zajímavějších titulů, které bych chtěl prostě ukázat světu, že jo, jsou, existujou, dají se i koupit, nebo někde cosnout, když už se nedají koupit. Jo, to zase jako říkám, jo, jakože já teďka několik těch her, co jsem si právě chystal pro natáčení, jsem zjistil, že už jsem k ním nenašel instalačky, nebo jsem je našel, ale ty CDčka už nefungují, už se oloupala. Jasně. Což je bohužel nevýhoda a když jsem se koukal, že by jsem si je teda někde koupil, tak nejsou. No tak jsem si je musel stáhnout někde, že jo. Což jako, jak jsme se už na několika geektolkách bavili o pirátění, jako správný to není, ale v tuhle tu chvíli jako, když se k těm hrám člověk nemůže dostat jiným způsobem, tak jako Jako ty fyzicky máš koupenou tu kopii můžeš legálně mít další digitální kopii. No, já tu mám krabici plnou obalu od her, jo? Dokonce dvě. Akorát, že ta dolní je taková, no tam moc nechodím, protože tam jsou většinou jenom obaly, tam jsou právě ty hry, které už se ty CDčka a dívka, no to jsou ještě spíš CDčka, rozbila právě, no, protože jednu dobu jsem bohužel tu krabici skladoval v garáži, do který zatíkalo a ta vlhkost s tím udělala svoje, no, takže jsem přišel o několik takových pěkných titulů, ale jako jo, já ty hry mám, ale prostě musím si je stáhnout někde, protože si je nemůžu jinak sehnat, no. Takže prostě tyhle ty nějaký tituly mají přednost před těma novějšíma. A hlavně obrovský problém je rozjet na počítači. Na Windows 7 to ještě docela jde. Na desítkách právě to se úplně děsím. Až jednou budu muset přejít na desítky. Na desítkách spousta her, i těch neúplně starých, i těch řekněme pořád z roku 2007-2008, což prostě jako z mýho pohledu pořád nejsou nějak extra starý hry, že jo? Mm-hmm. Tak sakra, rok 2007 to je Crysis. Jo, no. Já pořád mi to přijde jako poměrně jako dobrá hra graficky, jo, a přitom dneska lidi, když se podívají na Crysis, tak říká, že to má hnusnou grafiku, já úplně, ježišmarja. To je vidět, jak my ten standard máme úplně někde jinde, jo, co má špatnou grafiku, to je No ale dobře, jo, a prostě některý takovýhle hry z tohohle už období prostě člověk nerazjede na desítkách, protože prostě Microsoft řekne ne, na podporu kašlem. Neřešíme, no. Prostě virtualizace starých systémů a jedem. No jo, jenže když chceš virtualizovat třeba Windows 7 na některých počítačích, který už nemají ovladače, to je jako problém, jako to není taková sranda, no. No.
Takže jako uvidím, jak dlouho tu sérii o těch starých hrách vůbec budu moct dělat, protože abych strávil 2 týdny elaborováním toho, abych tu hru vůbec spustil do menu a potom zjistil, že mi crashne hned potom, co v tom menu dám spustit novou hru, tak to úplně člověka nepotěší, jako no. Dobrý, takže to je toliko k tomuto dotazu, takže to jsem snad odpověděl dostatečně a poslední dotaz, který tady je. Poslední dotaz, co si myslíš o Xbox One S a PlayStation 4 Pro? Případně, co je podle tebe lepší? Rikonator Siki, to je taky zajímavý nick. Ano. OK, takže co si o tom myslíme? No, tak Radku, začni ty. Začnu já. No, pro mě osobně bude vždycky lepší PlayStation než Xbox. Už jenom proto, že zajedno pro mě je lepší ten ovladač. Není Xbox ovladač je tak masivní, nehorázně masivní a má blbě postavený páčky. Proč jsou křížem? Proč je jedna dole a druhá nahoře? Jo? To já nikdy nepochopím, jako, že se to líp drží nebo něco. Prostě to je každýho věc. Prostě jsi zvyknutý na PlayStation kontroler a ten ti vyhovuje daleko lépe. Já jsem za jedno zvyknutý na PlayStation kontroler, za druhý, teď nevím, jestli Xbox hry jsou už taky na Blu-rayích. Ale když vycházel PlayStation 3, tak Xbox hry byly na HD DVD. Discích a nefungovaly jako Blu-ray přehrávače tedy. Jo. Dneska to nevím, nejsem si jistý, jestli stále si drží ten standard, jestli jo, tak je to jediný systém, který je schopný přehrát tyhle média. Ale PlayStation 4 jde použít jako velmi kvalitní, ne nejkvalitnější, ale velmi kvalitní Blu-ray přehrávač, takže už tím se z toho stává jakoby multimediální stanice. Jasně. A nejenom herní konzole. Když to Xbox One jde takhle taky použít, minimálně pro DVDčka, jestli už má Blu-ray mechaniku, taky pro Blu-ray. Ale Xbox je víc spojený s tou televizí jako takovou kvůli Microsoftu, takže na Xboxu máte spíš ty služby jako je Netflix a podobně, než jakoby, aby měl víc formátů pro přehrávání Blu-ray a dalších věcí. A pokud vím, tak PlayStation byl první a tady z těch verzí možná už Xbox bude taky schopný toho přehrávání 3D Blu-rayu. Jasně. To Radku, až budu o tom mluvit já, tak můžeš dohledat na internetu, jak je to teda s tím Xbox ban, protože tohle já vůbec nevím, já totiž nikdy konzoli nevlastnil. Párkrát jsem na nich hrál u známých, ale jako já jsem prostě vždycky měl svůj počítač vymazlený. A no ne, disky jsem ho neměl, taky trvalo, jak už jsem na několika geektolkách říkal, když jsem se dostal ke svému prvnímu počítači a dalším, tak jako to trvalo pár let. Prvé jsem chodil jenom k tátovi do nemocnice hrát na počítači, protože hej, v nemocnici byly počítače. Protože tam byly potřeba, z jiných důvodů, tam se to jaksi hodilo, když se to zavádělo v České republice, jo. Ten neměl každý doma počítač, že jo. Takže jsem k tátovi chodil hrát na jeho inspekčák na počítači. Takové ty klasické hry jako Heretic, Descent, Sokoban. Co to bylo ještě? Tetris. A, jak jsem právě říkal, neměl tam Dooma, takže já jsem jako malej nehrál Dooma, já jsem prostě hrál Heretiky. Takže Dooma já jsem objevil až mnohem později. Já jsem... A spousta jiných her. Ale to jen tak odbočuju, takže Radku, ještě co k těm konzolím teda. Takže pro tebe lepší PlayStation 4? Pro mě je lepší rozhodně. PlayStation 4. Je jedno, jestli je to Pro nebo samotná 4. Ta Pro verze je trochu lepší. Trochu. Stejně jako u Xbox 1 S / Scorpio verze je trochu lepší než ta jednička samotná. A ty si teďka vlastně mluvil o tom, že teda kvůli tomu Gran Turismo 7 by si teda koupil nový PlayStation, takže to si by si koupil asi už to S nebo základní by ti stačilo, co myslíš? Tam by stačil ten základní, ale když takhle, aktuálně bych si vybíral podle ceny ten nejlevnější, takže ten základní. Ano. Ale kdybych měl tu možnost, tak bych si vybral ten, co má nejvíc možností, což v tuhle chvíli by byl ten Pro. Jo. Takže ono hlavně jde o to, že vlastně PlayStation 4 a Xbox 1 vyšly v roce 2015, no vlastně 2 roky zpátky v podstatě. Na konci roku 2014 vyšly, pokud se nemýlím. A po 2 letech už musí vydávat hardwareový upgrade pro ně, protože nestíhají. No, jo no.
tady vidíme, jaký je vlastně ten obrovský skok ve výkonu rok od roku dneska oproti tomu, co byl dřív, protože vyšel PlayStation 3, že jo, a Xbox 360 a trvalo skoro no, přes 7 let, než vyšla další generace a teď v podstatě ten PlayStation 4 Pro a Xbox 1 S tak jsou jenom částečným jakoby polokrůčkem k další generaci, ale už ho musí udělat teď, protože jsou hry, které prostě na těch konzolích už nejedou, ani na těch 30 FPS. No. A tam ten sedmiletý takřka interval, že jo, mezi těma Xboxem 360 a PlayStation vlastně trojkou a PlayStation 4 a Xboxem One, že jo, ten byl dlouhej. Aha. Ale tam už právě bylo vidět, jako jak úplně nutně jsou ty nové konzole potřeba a jako, jak už i ty konzolisti začali jako, řekněme, pošilhávat po těch počítačích, jakože prostě viděli, jak za těch 7 let neuvěřitelně se zlepšila ta grafika, simulace fyziky ve hrách a podobně, což prostě ty konzole nemohly zvládnout s tím zastaralým hardwarem, jo. A právě proto vyšly ty nové konzole, které jako byť měli prostě ten hardware jako ve srovnání s tehdejšíma už počítačema dost jako low-endovej, tak díky dobrý optimalizaci, jo, která do těch konzolových her musela tím pádem mít a všemu, prostě najednou ten skok v té grafice a v tom, co ty hry mohly, jako, jak mohly být velký, že, tak byl ohromnej pro ty nové konzole, skutečně se to vyplatilo. No on hlavně problém, že oproti PlayStation 2 a Xboxu 1 původnímu, tak Xbox 360 a PlayStation 3 byly úplně nový architektury, úplně nový systémy. No. Takže vlastně všechno, co se na ně vyvíjelo, všechny vlastně pro ty programátory, co dělali ty hry, co dělali ty enginey herní, tak najít, jak ty systémy samotný fungujou, aby dokázali některé systémy prostě obcházet nebo využít naplno, tak to trvalo těch několik let. Takže vlastně ke konci vlastně životnosti těch konzolí po těch 7 letech už ty hry byly vlastně téměř perfektně optimalizované pro ty systémy. S tím, že teď vycházejí nový systémy a učte se znova, jo. No. Takže to je právě problém konzolí, který mění architektury kompletně svoje vlastní vnitřní hardwareový. Že lidi, co dělají vlastně hry, co dělají programy, co dělají funkce pro ty systémy, vlastně se dejme tomu těch 7-10 let učí něco, co aplikujou. A zdokonalují se v tom. A zdokonalují se v tom, ale najednou to můžou zahodit. A učit se úplně znova, protože jako je to jiný systém. No. Jako jsou tam podobnosti, ale není to to samý. Musí se to dělat trochu jinak a právě zjistit, co se tam musí dělat trochu jinak, nějakou dobu trvá. A je to zase o těch zkušenostech a o tom učení se toho. No. Takže teďka právě zase už jako ten počítačový výkon nějakým způsobem docela dost utekl těm konzolím, těm právě Xboxu One a PlayStation 4, protože právě v době, na což taky Radek upozornil, v době, kdy se PlayStation One a PlayStation 4 vydalo, teda Xbox One a PlayStation 4 vydalo, tak už tehdy totiž ten jejich hardware byl jakoby v rámci jakoby tehdejších jako technologií zastaralej, docela dost. Už to prostě bylo, řekněme, rok, dva roky starý hardware, na který to bylo postavený. A tudíž jakoby počítače vůči těm konzolím, když vyšly, neměli jakoby nulovej náskok, jako to bylo třeba právě ve chvíli, když vyšel Xbox 360 a PlayStation 3. Tehdy skutečně oni byli vybaveni za ty peníze, kolik ty konzole měly stát, byli vybaveni tím nejlepším, co bylo na trhu, tedy tím nejnovějším. Ale když se dělala PlayStation 4 a Xbox One, tak už to bylo dva roky starý z pohledu PC trhu, to co tam dávali. A proto ty počítače teďka jakoby nezačínaly prostě s náskokem 0 let, ale už s náskokem 2 let. A proto teďka velice rychle ty konzole v uvozovkách zestárly a jak lidé chtěli začít hrát teda ve 4K, nebo jak na počítačích už teda je možný nějakým způsobem hrát ve 4K rozlišení a prostě hrát ty hry opravdu na vysoký framerate a opravdu lidi už začínají zjišťovat, že E60 FPS je lepší jak 30, tak najednou prostě zase se zjistilo, že ty nový konzole zase nestačí a musí se dělat refresh, protože ty konzolisti třeba často se do
PC hráči se opírají a PC hráči se opírají do konzolistů a házejí na sebe a narážky a něco všechno a je to taková, takový zbytečný naprosto, že jo. Ale prostě jo, ty konzoloví hráči vidí, že jako ty počítače ano jsou dražší, je tam spousta věcí, která nefunguje, která se musí nastavit a bla bla bla, ale jako má to i své výhody, no a teďka když jako zase ten trh začne jako víc jako vidět tyhle ty výhody počítačů, no tak ty, co vyrábí konzole, zase vidí příležitost tomu, aby vydali jejich refresh a nový. Ale zase spoustu těch konzolistů to naštve, protože ty si mysleli, hele, teď si koupíme konzoli a těch 5-7 let nám vydrží. A nemusíme se o nic starat. A najednou, ne, po pár letech nová konzole, staronová, trošku vylepšená, která bude však už nabízet funkce mnohem dřív lepší, než oni očekávali. Takže ta investice do těch konzolí už prostě není taková ta jistota, že hej, koupím si konzoli a mnoho let si na tom budu hrát všechno bude optimalizovaný a bude to easy peasy, no. Tohle teďka taky dost těch konzolistů naštvalo a rozdělilo je to na takový ty dva tábory. Jedni jsou rádi, tak hej, můžeme si už koupit něco lepšího, co je, řekněme, zase technologicky novější, že jo? A budeme si na tom hrát lépe, což my chceme. A ty druhý zase říkají, sakra, proč? Teď jako takhle to nikdy nebylo, ty konzole vždycky nám měly vydržet díl, že jo? Takže jako, je to takový... Jinak rozdíl mezi téma. PlayStation 4 a PlayStation 4 Pro je vlastně jenom ve grafice a velikosti hard disku. Ano, ale PlayStation 4 už Pro dokáže ve 4K některé věci. PlayStation 4 z těch zmíněných konzolí je jedinej. PlayStation 4 Pro, takhle. PlayStation 4 Pro je jediná konzole z aktuální generace ze všech konzolí, co jsou vlastně teď oznámený, která má nativní podporu 4K. Pak teda ještě Project Scorpio od Microsoftu, ale to je věc, která je oznámená až někdy v budoucnu na 2017, kdežto PlayStation 4 Pro už je v prodeji. Ano. Jo. Takže Scorpio to bude mít asi taky, ale ještě není na trhu, takže ještě se o to nemůžeme bavit, jo. Takže prostě jinak PlayStation 4 Pro je první prostě, no. Jo. A jediný první zatím. První a aktuálně jediný, ano. 4K nativní. V ostatní konzole jsou schopny upscalovat do 4K, ale ne nativní rozlišení. A PlayStation 4 Pro má taky tu výhodu, že vy si u některých těch titulů budete moct vybrat, že buď tě budete hrát ve 4K na 30 fps, anebo je budete hrát ve Full HD na 60. No. Jedno nebo druhý, to je taky pro některý lidi docela zajímavá volba právě. A právě co se třeba týká těch závodních her, tak tam je jasná výhoda to hrát aspoň těch 60 fps a ne ve 30. Tam bych klidně hrál 720 na 120. Jo, no. Protože je lepší tu zatáčku vidět, že ní projíždíš, než vidět, že do ní jedeš a potom, že se z ní vylít. No. Jinak rozdíl v té grafice mezi PlayStation 4 a PlayStation 4 Pro, to je můj estimate, jo. Není to reálný jakoby rozdíl, je, že PlayStation 4 měl grafiku jako by byla 580 GTčko, kdežto PlayStation 4 Pro jakoby měl 970. Co jsi říkal tu první? 580. No, GTX, ne GT. No, GTX. GT. Jo, Nebo 4 generace starší. No, takže... Přibližně takový rozdíl by to měl být. No. Dobře, takže tohle to byl poslední dotaz. Rad pustil jsi ještě něco zjistit k tomu Xboxu One, jak je to s tou Blu-ray? Blu-ray mají všechny teď už. Takže poslední generace používají Blu-ray všechny konzole. Jasně. Přehrávče. Dobrý, takže pokud Radku nechceš už nic dodat... No. Tak je na čase tohle ten vele dlouhý GeekTol ukončit, pravděpodobně bude rozdělen na 3 nebo dokonce 4 části, to ještě uvidím, jak to bude dávat tematický smysl. By měl být skoro přes 2 hodiny teď. 2 hodiny 37 minut má teďka, nesestříhanej, takže jop, to bude docela zaujímavé, na kolik částí to vyjde, ale proč se videa rozdělujou je zcela jasné. Pokud nevíte, podívejte se do GeekTolku dozadu, v playlistu, v popisku videa máte playlist na všechny GeekTalky a v jednom je, proč rozdělujeme videa. Přesně tak. Jo.
mohli bychom teďka prostě tohle to celý ten Geek Talk rozstříhat na jednotlivé vlogy, vždycky jedno téma, jeden Geek Talk, bylo by to asi 37 částí. A nebo můžeme to rozdělit jenom na 4 tematické části, jej, což je myslím pořád lepší, že? No, tak, ale to už je k tomu teda všechno, takže my se budeme teda těšit na vaše komentáře, no a zase za týden se uvidíme v Geek Talku 56. Od nás je to tady už všechno, mějte se dobře a nazdar. Čau.